snoubenci nejsou k nám žádné překážky, které by bránily v uzavření manželství, znají navzájem svůj zdravotní stav a zvážili úpravu budoucích majetkových vztahů, uspořádání budoucího bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Dávám vás bude pan Milan Hnář, člen zastupitelstva města Pardubice. Vážení stoupenci, dovolte, abych v úřadní síni pardubické radnice přivítal vás, vaše rodiče, svědky a hosty, před kterými chcete uzavřít jednu etapu svého života a zároveň otevřít etapu další. Věřím, že tak činíte po zralé úvaze, neboť jak víte, příští dny, měsíce a roky budou nejenom těmi šťastnými, ale možná i těmi, které prověří pevnost vašeho vztahu. Dosud jste každý z vás prožíval svůj život, byl odpovědný za sebe a svobodně rozhodoval o svém osudu. Jakmile však dnes vyslovíte své ano, tak spojíte své životní dráhy a budete odpovědní ne jeden za druhého, ale i za své děti. Proto bude dobře, že při vykročení z této síně již nebudete já a ty, ale dál jen my. Tento slavnostní den nezapomeňte upřímně poděkovat těm, kteří vám svoji podporu poskytovali nejen ve dnech radosti a úspěchu, ale ve dnech neúspěchu, potíží a nemoci. Toho si považujte a je na vás, zda v příštích letech něco z toho budete schopni a ochotní opětovat. Nezapomeňte poděkovat také svým příbuzným a přátelům za projevy přátelství, které vám uděli a kteří rádi přijali vaše pozvání být v tento slavnostní den s vámi. Před vámi stojí odpovědnost. Vaše manželství bude spokojené, budete-li pevně stát při sobě za všech okolností. Důvěra je křehká věc a proto usilujte, aby cílem vašeho společného života zůstala jen čistá a obětavá láska. Té si važte a chraňte ji s odpovědností ke svým dětem. Vážení snoubenci, přeji vám, abyste prožili krásný a spokojený rodinný život, plný porozumění, naplněný očekávání a přání. Vážení snoubenci, věřím, že jste dávně uvážili všechny okolnosti vůči sobě navzájem, vůči vašim bližním a proto předstupujete před magistrát města Pardubice s pevným rozhodnutím uzavřít manželství. Takže se vás, ženichu, pane Jiří Kunstáte, zastupujete v manželství zde se přítomnou nevěstou slečnou Kamilou Hajníkovou dobrovolně a z vlastního rozhodnutí. Ano. Děkuji. Takže se vás, nevěsto slečnou Kamilou Hajníkovou, zastupujete v manželství. Se zde protože jste splnili všechny podmínky, které právní řád České republiky pro uzavírání manželství předepisuje, beru na vědomí dohodu, že budete nadále užívat společné příjmení Kunstátová a prohlašuji vaše manželství před zákonem za právoplatně uzavřené. Let me to where you are.
lovers who broke my heart. They were like northern stars, pointing me on my way into your loving arms. This much I know is true, that God bless the broken road that led me straight to you. I think about the years I spent just passing through. I'd like to have the time I lost and give it back to you. But you just smile and take my hand. You've been there, you understand. It's all part of a grander plan that is coming true. Every long lost dream led me to where you are. Others who broke my heart, they were like northern stars, pointing me on my way into your loving arms. This much I know, that God bless the broken road that led me straight to you. Se pokusil říct pár slov na adresu dnešních oslavenců. Já už jsem takhle mluvil, si pamatuju dvakrát, ale to už je tak dlouho, že už vlastně nevím co, a byla jiná doba. Ne jako teď, kdy mladí se až tak do toho ženění tolik nehrnou, odkládají to nebo nezakládají rodinu. Ve vašem případě ten váš první krok si myslím, že bylo to
nejlepší a nejsprávnější, co jste udělali. Jirko, k tobě bych chtěl říct, že si nakonec splnil slib, který si nám léta dával. Když jsi bydlel v Mama hotelu, tak si říkal, že až najdeš tu správnou, pravou, že se oženíš a že to stihneš do 35 let. Což se ti povedlo. No a Kamilko, ty seš, jak je ta správná. A cením si odvahu, že si bereš takhle starýho chlapa. No, jim to není poznat, kolik mám. První krok máte za sebou, tak si myslím, že by měli následovat další. Předpokládám, že to je vaše společné přání, abyste rodinu rozšířili na plnější stav a abyste postupně obsadili ty dva pokojíky, co máte v prvním patře v Mikulovicích, abyste žili plnohodnotný rodinný život. Ještě jeden dole. Ty dva volný pokojíky. No. Ještě jeden dole, z té pracovny by se dalo. Ale to ne. To už ne. To stačí. Tomu bych vám popřál hodně zdraví, spokojený a klidný manželství. Pojďme připít na zdraví a štěstí na umaní. Ha ha ha!